Čau borci, jsme u týmu JRC na čísle 7 a koukám, že máte moc pěknou rybu. Můžete mi říct, co se vám podařilo ulovit? Tak po ťažkej noci, kterou jsme mali s troma zábermi nepremenenými, se nám konečně podařil tento krásný 21-kilový pálavský tank. Super, ale já myslím, že to není jediný tank na vaší listině. No, tak máme. Máme už chytené dvě 18-ky, čo nás velmi těší a s touto rybou jsme se trošku zase ujistili, že jsme stojíme na tom dobře. No. Kluci, ale koukám, že radost je veliká. Řekněte mi, jak se vám ji podařilo zdolat? Byla to brutální jazda, zobudila nás zo spánku. Krásné ráno. A v kuse to ťahala až dá se povedať ku vratu. Tak v těch vlnách se nám to pěkně podařilo zdolat. Takže žádné vázky, žádný kotvičkování, tentokrát nic? Išlo to velmi pěkně. Tentokrát to bylo bez kotvičkování, bez všetkého. Chvála panu Bohu, lebo v noci jsme mali 3 kotvičkování, které se nám nepodarili vytáhnout. Mohli jsme to do pol jednej všetko. Takže chlapci, musím opustit, lebo už má bolia ruky. Štefane, pojď mi říct ještě, myslíš si, že v noci jste měli nějakou větší rybu? To je velmi těžko povedat, no ale stále člověk verí, že ta ryba bude větší, ale podle těch záberů, jak byla tato ryba, tak ty zábery byly také jisté, tak člověk nikdy nevie. Ale bojujeme ďalej, ešte máme zo pár dní do konca, tak dúfajme, že ešte zo pár takýchto pridáme. Stále si veríme. Ja som si všiml, že ste vsadili na istotu, pretože oproti ostatním týmom jdete ryze po veľkých rybách. Ja myslím, že máte asi 4 ryby na kontě teď momentálne. Sú to 2 ryby přes 18, 1 desítka a teď tady ta ryba přes 20 kilo. Co děláte inak než ti ostatní, že niekteří chytají ty 7-kilové ryby jak na běžícím páse? Tak snažím sa s tým krmením trošku korigovať to všetko a nerozkrmujeme to tak extra, aby sme dotiali tie malé. Veríme v to, čo sme začali až do konca a už nebudeme nič meniť. Vidím, že susedia chytajú viacej rýb, už nás to lákalo, že viacej krmiť, ale tento krásny šupinač je tomu dôkaz, že to robíme celkom dobre. Super, tak ja ešte jednou gratulujem. Díky. Ať príde ďalší 20. Ďakujem pekne.